budeme ísť na schodby. Lilo. Musíš rychlejc to bišku, jinak to zastavuje, víš? Odkud je ta hudba? Tudum, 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 cif, cif. Tam běželi pánové, ano. Tam běželi. A já chci jachat na jacht. Ty jsi zaparkoval? Jo. Tak super. Tím tak to je moje. Tak super. Tam je to také. Liluš, co děláš? Takhle se sedí na traktoru. Kde je bíp bíp? Tam jsou papoušci. Tady zelený. Ano. Kde jsou slyšet? Nevím, ale já je slyším. Tam nahoře mají hnízda. Tam taky jsou papoušci. A tam nám utekla Lili. Lilo! Do kemenu. Ano, do kemenu. To je kemenu. Lilinko, to je taková postýlka? Jo.